pohromadě, NK Ačka pohromadě, takže i tenhle nádherný vůz Renault Clio R3 spadá do té třídy SA2. Vlastně Maxa naváže na úspěchy Tister Konoš a pojede o ty nejvyšší příčky. Štěpán Palivec je spolivce zvyklý jazdit hodně dopředu a má na to zkušenosti a zároveň i rodinné předpoklady, protože...
jsem rád, že se potvrdila moje slova o tom, že Štěpán Fadilec je zvyklý vítězit, nebo jezdit dopředu, tak i tentokrát to tak dopadlo. A dovedl svého spolujezdce na, na druhém místě. Této penalizace, tak by se posunul, odstínil Maxa dokonce až...